Takže Ivo Flax, Ivo, kabina vždycky obvykle ráda posílá hráče, nováčky, aby se ukázali před kamerou, nicméně ty jsi skrál branku a výrazně si přispěl k vítězství, protože jsme 2-0 prohrali Motorlet a ty jsi jeden gol dal, takže tvoje krátké hodnocení zápasu, dvougólového vítězství. Tak, první poločas byl takový trošku ještě vyrovnanější, soupeř měl nějaký šance, trošku kousal, ale po té penaltě jsme se trošku uklidnili. A jsem rád, že jsem dal gol při svýmu bývalému klubu a ještě k tomu jsem ho dal svýmu nejlepšímu kamarádovi, který mě chytal. Takže tímto zdravím a mám u něj panáka. Jakýho? To se uvidí ještě. Nebudu to říkat. Ty jsi dal gola hlavou, je to pro tebe typický dávat góly a navíc lavičkou? No, to není typický vůbec dávat hlavou a góly moc nedám, takže jsem rád, že tam padlo. Jak je tvůj průměr branek na sezonu? Tak to si netroufnu říct, jako, takže moc jich nedávám, tak jsem rád za každej. Ty jsi dal branku a potom přišla ještě druhá. Diváci se těšili možná na třetí gol, ještě ve druhé půli, nepřišel, proč? Tak ode mě. Od kohokoliv jiného? Já jsem tam měl jednu šanci, to jsem bohužel přestřelil, ale tak tu druhou půli už jsme to uhráli, jsem myslím v pohodě. Měli tam nějaký šance, ale Jirka nás podržel. Bylo to pro tebe nějak zvlášť motivovaný, ty jsi hráčem Sparty, ale v Motoletu jsi byl na hostování, bylo to pro tebe nějak zvlášť s klukama třeba před zápasem v týdnu jste si psali? No, trošku jsme si psali, ale ono tam moc kluků nezbylo, se kterým jsem tam hrál, takže jako trošku to zvláštní bylo, ale nic velkého. A po tom příchodu na Kopaninu, jak se ti u nás líbí, tři zápasy zatím, tři vítězný, takže asi nálada bude dobrá, nicméně tvoje pocity z nového působiště? Jo, paráda. Kluci jsou je tady výborná parta, takže v pohodě. Takže jsi rád za tento transfer? Jo, určitě. Ivo, budem držet palce, aby si přidal branky i další a těšíme se na další zápasy. Radim Blažek, Radime, dneska výhra 2-0 nad Motorletem. Utkání ve dvou, třech větách, jak bys to viděl? Tak myslím, že první poločas byl docela běhavej. Myslím si, že soupeř neměl moc šancí, hráli jsme asi trošku líp. Tamhle Martin, který mu to hodně sluší, tak ten hrál hodně dobře, ale až v druhém poločase jinak byl strašný v první půli. No a pak naštěstí jsme proměnili nějaké šance, protože myslím, že druhý poločas už jsme to spíš jenom kouskovali a už jsme to tak nějak spíš hlídali. Už jsme asi neměli ani tolik sil tady v tom vedru. Takže to jsem se chtěl zeptat, jak to horko dneska ovlivnilo zápas, bylo fakt jakoby trochu výheň. No, byla výheň docela dost a asi jako klusy na Motorletu trénu přeci jenom trošku víc než my, takže to asi bylo znát druhý poločas. Jak se bylo znát po odchodu Tomáše Pešíra tam v té záloze, jak jste potom přebrali si jeho role? No, tak určitě to bylo znát, protože Tomáš je zkušený kluk a vlastně v každé situaci mu můžeš nahrát balon, on si s tím poradí, když mu to dáš na koleno nebo na prsa, tak si s tím poradí, moc balonu nestrácí, takže určitě nám hodně pomáhá v tom středu pole, tak a vyhrává i souboje, takže to bylo to znát, ale snažili jsme se ho nahradit a myslím si, že nějak do nějakého výrazného tlaku jsem to nedostal. Tři zápasy, tři vítězství, bez inkasovaný branky nezvládne nějaká euforie, začátek soutěže ještě stále tady máme a aby to nepodlehlo nějakým uspokojení? Tak já si myslím, že když bychom měli sklony tady k těm věcem, tak bychom asi minulý rok nevyhráli soutěž, protože tam jsme museli udělat hodně velký série. Protože Uhelky taky moc nestrácely, takže si myslím, že tady to nehrozí. Radíme, děkujeme a držím palce další kol. Díky moc, Siki. Měj se. Děkujeme. U mikrofonu vítám Martina Lesa. Martin, dneska poprvé základní sestava. Jak jsi spokojený se svým výkonem? Jsem spokojený, výhra. Pro nás nejdůležitější, 3 body doma proti Motorletu, běhavý tým, mladí kluci, všechno. Podle mě pro nás důležitý, že jsme v týdnu hráli přátelák s juniorkou Dukly, takový podobný tým právě, jak tady Motorlet, takže si myslím, že jsme byli na to připravení. Jsi nastoupil na pravý obraně, co je pro tebe osobně sympatičtější, ta obrana nebo záložník krajní? Tak my to hrajeme takovým systémem, že vlastně i ty obránci se dokážou zapojit do toho útoku, takže ono to je celkem jedno, jestli člověk hraje v obraně nebo v útoku, tam dokážeš se vlastně zaútočit i z té obrany.
takže pro mě je to celkem jedno. Byl jsi součástí obranné linie, která dneska neinkasovala, zatím jsme vůbec neinkasovali, takže asi od golmana Jirky Švarce pochvala všem obráncům před ním. Tak to pro Jirku Švarce to je nejdůležitější, že jsme nedostali góla. Kdyby to bylo 0-0, tak je mu to jedno, hlavně jsme nedostali góla. Jo, tak samozřejmě, když obrana dostane gól, tak je to dobrá vizitka pro ní. Měl jsi možnost i zautočit? Byly tam nějaké situace, kdy jsi měl ofenzivní choutky? Bylo tam párkrát za zápas, že jsem se dostal dopředu. Tam byla jedna finální přihrávka na Vrajna. Centr ze strany byl hodně prudký, ale ten ti hodně nekompromisní. Byl prudký, stačil dvě brány, vyskočil pár centiáků navíc, mohl to tam kladivem zarazit, byl by gól. Co říkáš na start Kopaniny, tři zápasy, 9 bodů, bez inkasovaného gólu? Co víc si přát? Podle mě jako nejlepší start, co může být. Pozvánka na příští zápas, hrajeme s Braníkem, tak bych si pozval diváky. Já si myslím, že to bude určitě zajímavý zápas, protože všichni víme, že minulý rok jsme vlastně s nima prohráli na penalty v poháru, takže to asi určitě bude zajímavý zápas, takže bych pozval všechny fanoušky, ať přijdou. Martin, děkujeme a těšíme se na další výborný výkony. Já taky děkuju, ahoj. Super.